Jednak čerstvé síly, jednak velká ctihádost, bojovnost, důraz. Tady je ale Sicília, ten dává gól! Tuhle tutovku ušlo... Marek Havlík, Jiří Nárt, Sicília, postavil se balón a vypálil nechytatelně! Hezká přidávka, obrovská možnost. Rubci. Cecília. A 5-1. Kolář vykořistal žlut karny. Imponují. No, na míči. Vysoký děl zemec. A tady je obrovský prostor pro Klamišku. A Petr Žela.